know. Valečov. Hrubá skála, no pěkný to mají. To jde nahoru, to je ten zámek, kde tam jsme. Ne, to je tam, kde parkujeme. Hrubý rohozec. Zámek Sikrov, ano, tam jsme byli letišku, minulý rok, že? No, to jsem teďka řekl, že jsme tam byli. To je velký, že? A co je toto? To? Mnichovo hradiště, tam jsme ještě nebyli. Mhm. To je zámek Lumberg. Tak to je divný, že? To vypadá jak dort. Právě. A tady to bude hrad Kost. Aha, tam bych se chtěl příští rok podívat, Vojtišku. Skálu. Tak, na skálu. Pojď, Maggie. Na skálu. Na skálu.